Ahoj, děti! Jsme na straně 42 nadepsané C12 a budeme si vysvětlovat čtvrté cvičení. Tak pojďme a přečtěme si zadání. Vybarvy E5, políčko E5, políčko E6, políčko I6, políčko O5, políčko O6 a vybarvy podle osy. Jak to udělám? Tak začnu s políčkem E5. Jak ho najdu? Najdu si řádek E a pokračuji až do sloupce 5. E5. A mám vybarvit podle osy. Můžu to udělat i hned. Takže políčko je jedno políčko prázdné od osy, takže tady musí na druhé straně také být jedno prázdné, takže ho přenesu tady jsem, což je políčko E8. Jedu dál. E6. E6. A to přenesu na políčko, které se jmenuje E7. I6. Takže se přesunu do řádku I. Do sloupečku 6. Vybarvím. A teďka vybarvit podle osy na druhou stranu takhle. O5, kde pak je? O 5 a přenesu jedno volné, takže tady také jedno volné, a přenesu ho až sem na políčko O 8. A ještě O 6, to je O 6, a to přenesu, vybarvím podle osy sem. Tak, a teď jsem zvědavý na řešení. Jo, mám to úplně stejně. No a teďka záleží na vás jestli jste si to zapamatovali a dokážete to samostatně.